Já vás tady vítám a jsem Daniel Kašík z brněnské komunity Missing Maps Česká republika. Mám tady potom v publiku ještě dva kolegy, Mila ze slovenské pobočky, nebo komunity spíš, a mého brněnského kolegu vzadu, Radima. Oni se budou starat o ten online prostor, protože od dob covidu děláme tyto akce hybridní, aby se mohli připojit i lidi ze vzdálenějších měst nebo i z jiných států. Osvědčilo se nám to, tak se to snažíme tak udržet, aby jsme mohli mapovat a pomáhat více. O čem bude dnešní přednáška? Bude to o projektu Missing Maps a o humanitárním mapování. Ta bude zhruba na 10-15 minut a následně si zkusíme něco sami zmapovat. Budeme mapovat cesty a potom, pokud nám dojdou cesty, tak budeme mapovat i nějaké budovy. Jak jsem ji řekl, Missing Maps je to dobrovolnický projekt, který má za úkol tvořit humanitární mapy v katastrofami postižených oblastech, ale také v oblastech, které jsou zranitelné. To znamená, žádná humanitární krize tam momentálně neprobíhá, ale je velmi pravděpodobné, že tam nějaká krize se brzo naskytne, ať už jsou to nějaké nemoci, přírodní katastrofy, válečné konflikty a tak dále. Zkrátka dobré mít připravené mapové podklady, aby potom ta záchranná odpověď mohla být v co nejkratším čase, co nejrychlejší. A první otázka, která vás může napadnout, je, proč tvoříme vlastní mapy, proč nevyužijeme nějaké už existující, ať už jsou to Google Maps, Bing Mapy, Apple Maps, zkrátka ty komerční poskytovatele dat. Je to z jednoduchého důvodu. A my jsme, když to tak řeknu, zmlsaní, žijeme v Evropě nebo v Severní Americe, a zkrátka to pokrytí komerčními službami je velmi dobré. My tady máme zmapovaný, dokonce jsem zaznamenal, že Google Maps má v Praze už zmapované i přechody. To znamená, když zazoomujete, vidíte na podkladu, kde jsou jaké přechody, kde přejít. Jenomže v těchto zemích se zkrátka takové mapy nevyskytují. Respektive máte hlavní města i v Africe, které jsou relativně dobře zmapovány. Nejsou tam třeba takové detaily jako v Evropě, ale máte tam nějaké hlavní silniční tahy, rezidenční oblasti, letiště, hotely, ty hlavní body zájmu, které by vás mohly zajímat, pokud potřebujete někomu v místě pomáhat s logistikou. Ale jakmile jdete mimo tato hlavní města a dostáváte se více na venkov, tak tady nějaké středně velké město, vidíte, že ta úroveň detailu už se ztrácí, pouze hlavní ulice, nějaký kruhový objezd, pár důležitých bodů zájmu, jako je škola nebo nějaká nemocnice nebo poliklinika a boční uličky, ale zkrátka ten detail je menší. Pak dojdete na vesničku, která je u hlavní silnice. Vidíte hlavní silnici, už není ani pojmenovaná, respektive ten název si můžete odvodit z názvu té nemocnice, polikliniky, doktora. Tady ani nevíme, jaká úroveň té péče se tam poskytuje. Je to zkrátka jenom obecný bod nemocnice. A když dojdete potom úplně mimo hlavní cesty, tak už máte často jenom název, ani nemáte zakreslený, jak se do těchto míst dostat, kolik je tam domů, zkrátka, co tam je a co tam můžu očekávat. A proč tedy nepoužít státní mapová díla, které jsem tam měl uvedené, nebo vojenská mapová díla? U nás, například v České republice, jsme si zvykli, že máme velmi kvalitní mapová díla, teďka nově rok a půl už jsou to i open data, takže se každý může stáhnout a použít prakticky k čemukoliv. Jenomže v těchto zemích, jako je například Afrika nebo některé asijské země, ale i Jižní Amerika, tak mapová díla často neexistují nebo jsou z koloniální minulosti, anebo když existují, tak jsou nedostupné, protože v těchto oblastech je často nějaký vojenský konflikt a zkrátka státní mapové dílo rovná se vojenská mapa a znamená to výhodu pro toho, kdo tu mapu má. Tudíž se tyto mapy nezveřejňují a může být i nebezpečné takové mapy vlastnit, protože by to někdo mohl považovat za vojenský materiál v podstatě. Tady jenom pro představu, jak vypadají geoportály některých států. Tady máme Jižní Sudán, jeden z nejmladších států na světě. A vidíte, že prakticky jde jenom o nějaký seznam tématiky a když to rozkliknete dále, tak zjistíte, že jsou to excelovské tabulky, které pochází z dob, kdy ten stát ještě ani neexistoval. A je to jenom data, v tomto regionu se vypěstuje tolik obilí,
je tam taková voda a tak dále, ale nemáte tam tu geografickou informaci, tu podstatnou pro tu pomoc. A o nějakých cestách nebo zastavených obydlích, zastavených oblastech, to se vůbec nedá hovořit, že by něco takového existovalo. Jsou ale pak státy, které jsou na tom samozřejmě lépe. Tady máme třeba Etiopie, ty už používají ESRI portál, ale zase ty mapy jsou tematické. Nenajdete tam topografickou mapu, takže zjistíte, kde žije, kolik lidí ve věku 20 až 29. A zpromiňuji, čemu vám to je, když nevíte, jak se do těch míst dostat. Jižní Jihoafrická republika, řekněme jedna z těch nejvíce rozvinutých zemí v tomto regionu, tam nabízí nějaké základní topografické data, například chráněné oblasti a tak dále. Taky využitelnost velmi diskutabilní, aktualizace naposledy 2022. Otázka, jak jsou tato data aktuální. Některé státy dokonce zažily tu vlnu digitalizace svých map v době covidu pouze, takže spousta těchto zemí má nějaké covid portály, kde můžete zjistit nakaženost a kde bylo nejvíc testovaných lidí a od té doby ani do té doby žádná data neexistují o infrastruktuře, nemocnicích a tak dále. Bylo to v rámci nějaké mezinárodní snahy o monitorování a to je v podstatě všechno ze zdravotních dat, co v těch zemích získáte online. A pokud nemáme tady mapu a potřebujeme ji, tak si ji uděláme. A nejjednodušší způsob je rukou kreslená mapa umístění vesnic. Tohle v minulosti, když ještě neexistoval Missing Maps, a podobné projekty, a používá se to i dodnes, jenom ta míra už nebude taková, tak samozřejmě nejjednodušší bylo zajít za nějakým stařešinou v dané vesnici a zeptat se ho, kde jsou jaká obydlení, kolik tam zhruba žije lidí, případně na nějaké vztahy mezi těmi vesnicemi, což může být při té pomoci taky velmi důležité. Takže tady máme nějakou kreslenou mapu. Vidíme, že se jedná o říční mapu, to znamená řeky, jezera a na jednotlivých okrajích, březích těch jezer, tak vidíme tečky a to jsou vesnice. A tady není vidět myš, takže nevadí. Tady, takhle. Tady ty tečky jsou jednotlivé vesnice. Takže získáte nějakou přibližnou představu, jak se do těch míst dostat, kde zahnout s lodí a tak dále. A proč jsou tato data důležitá? Pokud vypukne nějaká humanitární krize, například šíření vysoce nakažlivé nemoci, potřebujeme lidi naočkovat, aby se to šíření zastavilo či zpomalilo. A aby to bylo úspěšný, ta vakcinační kampaň, tak nesmíme vynechat žádnou vesnici. To znamená, musíme naočkovat všechny a musíme vědět, jak se k těm lidem dostat. A vakcíny hodně rychle podléhají zkáze, velmi se kazí, zvlášť v těch tropických oblastech nebo subtropických, teplo, vlhko. A je to zkrátka zdravotnický materiál, který rychle podléhá zkáze. Takže transport se musí dobře naplánovat, musí se vědět, kam a kolik toho mám dovést, protože často v těchto oblastech zasahují organizace, například Lékaři bez hranic, kteří žijí z příspěvku dárců, takže tam není žádný prostor pro mrhání zdroji a zkrátka ta pomoc se musí využít co nejefektivněji. A hlavně kudy, aby se mi nestihli do té doby zkazit, než na místo dojedu. Takže vidíte, jak se například dopravují vakcíny auty, nebo když už to nejde auty a jsou tam pouze pěšiny, tak pomocí lidské a zvířecí síly v chladicích boxech nejčastěji. Tady je nějaký plán vakcinační kampaně jednoduchý, kdy nám vypukla nějaká nemoc uprostřed ve velkém několika tisícovém městě a začala se šířit do stran. Takže my musíme mít dobře zmapovanou celou oblast, musíme začít očkovat ze stran a postupně se stahovat dovnitř, aby se ta nemoc uzavřela, proočkovat všechny a zpomalit její šíření nebo ideálně úplně zastavit. Důležité je vědět, jak se tam dostat do těch míst, ale také kolik tam žije lidí, a to nejen kvůli počtu těch vakcín, ale třeba kvůli nějakému celkovému zdravotnímu stavu populace nebo například při katastrofách, aby se dalo odhadovat, kolik lidí je zasaženo například při sesuvech, při povodních, při zemětřeseních a tak dále. A jak odhadneme teda obyvatele? No, v těchto zemích opět často neexistuje nějaká centrální evidence sčítání obyvatel, jako známe z Evropy a Severní Ameriky. Můžeme zajít za stařešinou,
on nám může nadiktovat své lidi, které většinou velmi dobře zná v té dané lokalitě, ale je to velmi časově náročné. Takže nejideálnější a nejrychlejší pro tu rychlou pomoc je spočítat domy v mapě v té naší zájmové oblasti. Protože my víme, kolik zhruba v nějakém státě, v nějaké provinci, v nějakém městě žije průměrně lidí v jednom domě. Takže dokážeme poměrně přesně určit počet obyvatel. K tomu ale musíme mít kompletně zmapovány všechny domy usedlosti v místě. A k tomu využíváme OpenStreetMap, což je svobodná mapa světa. Může ji editovat každý, někdo ji přezdívá Wikipedie pro mapy. Každý tam může zanést cokoliv, může opravit, může stáhnout data, může použít. Tam je to pomoc složitější, když je to například pro komerční účely, ale pro humanitární pomoc naprosto ideální. Tady máte srovnání, jak vypadá právě město Gore. 40 000 obyvatel na Google mapách a na OpenStreetMapách po zmapování dobrovolníky. Tohle už je několik let starý snímek, takže věřím tomu, že dnes je to bude ještě detailně zmapovaná oblast, ale už tady vidíte, že ten level detailu je úplně jiný. Tady nám chybí body zájmu, jako jsou mešity, kostely a například tato nemocnice na straně, což při šíření nějaké nemoci je velmi důležitá informace. A kdo se tedy tomu humanitárnímu mapování věnuje a kdy to vzniklo? V roce 2010 bylo zemětřesení na Haiti, médii to velmi rezonovalo, bylo to opravdu ničivé zemětřesení a tehdy se rozhodli mapeři OpenStreetMap, že tu lokalitu parádně zmapují a vytvořili za pár dní precizní mapu Haiti. I když vznikala na datech, která byla před tou katastrofou, tak i to je důležité, protože můžete zjistit, kde vedla silnice, kde bylo hromada budov natěsno a najednou jsou tam sutiny. A můžete nějak prioritizovat tu pomoc, můžete odklízet cesty, zkrátka i ta stará v uvozovkách data před katastrofou se velmi užitečná. V srpnu 2010 se rozhodlo o založení humanitárního OpenStreetMap Team, což je nějaká, dejme tomu, organizace pod OpenStreetMap, která se později vyčlenila, ale samozřejmě oni spolu dále spolupracují. A ta řeší využití OpenStreetMap pro potřeby zvládání krizí a katastrof v zemích třetího světa, kde není dostatek kvalitní dat. A je to ať už od organizace mapování, aby se některá místa nemapovala vícekrát, tak od nějaké priority, co je důležité mapovat na začátek, co později. Zkrátka platforma pro tu organizaci. V roce 2014 založení Missing Maps. Tam Missing Maps oproti HOTu dělají to, že právě mapují ty oblasti předtím, než tam ta katastrofa vznikne. Humanitarian OpenStreetMap Team vznikl za tím cílem reagovat až na vzniklé katastrofy, což mnohdy může být už pozdě, nebo respektive ta přidaná hodnota může být daleko nižší. Zapojili se do toho mnohé humanitární organizace, to nemá asi cenu tady dále rozebírat. A v České republice a všude na světě se pořádají mapatony, takže pokud jste z Brna nebo z Prahy, z Olomouce, nebo vám nevadí se připojovat online, tak není problém jednou za pár měsíců takovou akci navštívit a pomoct zmapovat svět. Podnikli jsme se slovenskými kolegy i mapování v Srbsku, v Niši, takže naše aktivity sahají i mimo český a slovenský prostor. A pomalu se vrhneme na to mapování. Já ještě tady představím projekty, respektive jak se mapuje a pak si to zkusíme i prakticky. Na začátku máme teda nějaký tasky manager platformu, kde jsou jednotlivé projekty, které je potřeba zmapovat. Ty projekty tam vkládají jednotlivé humanitární organizace, mají vždycky nějakého správce, ten určuje ty priority a tak dále. Tento nástroj poté budeme používat. Takže my zmapujeme oblast online. Následně, pokud je potřeba, tak v terénu lokální dobrovolníci doplní důležité údaje, jako jsou body zájmu, typicky nemocnice a zkrátka věci, které nevidíme ze satelitních snímků. Opět starší fotka z Bangladéše, dneska už je to jiný, dneska už mají smartfony, už nemají papírové desky. A jak jsem říkal, tak my se snažíme nejvíc pomáhat Lékařům bez hranic, máme i podporu jejich pražské pobočky. Takže i dnes budeme pracovat na jejich projektech. A právě Lékaři bez hranic tak se organizovali
očkovací kampaň v Kinshase v Demokratické republice Kongo. Bylo to v roce 2016. Taky velmi špatně zmapovaná oblast a aglomerace celá má více než 10 milionů obyvatel s velmi vysokou hustotou zalidnění a bylo potřeba během pár dnů naočkovat celou oblast, aby se zkrátka zastavilo šíření nemoci. Tady vidíte, že největší akce Lékařů bez hranic v historii, co se týče očkování. Ty data, ty oblasti, které mapujeme, tak často se jedná o pralesy, pouště a zkrátka opuštěné oblasti. Vezmete výseč světa a máte tam pouze pár sídel. A bylo by zbytečné, aby člověk u počítače procházel úplně všechno. Zkrátka poušť, za chvíli by ho to přestalo bavit, takže se snažíme ty data předzpracovávat. A k tomu slouží Tinder pro mapy, MapSwipe, což je mobilní aplikace, kde můžete cestou MHDčkem například nebo při čekání na doktora tak vybírat ty oblasti světa, kde se nachází nějací lidé a následně ta humanitární, respektive to mapování pro humanitární pomoc probíhá pouze už v těch vybraných oblastech a značně to urychluje to zpracování dat. Vidíte, hledají se různé prvky, například cesty, domy, ale i koryta řek, zkrátka vždycky, co je potřeba v projektu. Takže doporučuji si stáhnout. A takhle potom už vypadá ten zpracovaný úkol tím MapSwipem. Kdybyste přišli na Mapathon v roce 2016, 17, 18, pak už se to začalo víc rozdílet s tím MapSwipem, tak byste dostali oblast takhle obrovskou, byla by rozsekaná na spoustu čtverečků a musel byste to projít celé takhle předzpracovaná MapSwipem a už se můžeme zaměřit jenom na vybrané oblasti. A samozřejmě trendy poslední doby, machine learning a buzzword AI, dorazilo i do světa humanitárního mapování, respektive mapování, přispívání do OpenStreetMap. Takže před pár lety se rozjel projekt Rapid, což je upravený výchozí editor OpenStreetMap, kde jsou poskytnutá open data Microsoftu, Facebooku a zkrátka můžete přidávat budovy, které byly detekovány nad leteckými snímky. Tohle funguje v teorie velmi dobře, v praxi i dobře v Severní Americe, v Evropě, kde máte nádherné 12-centimetrové snímky. Pak se ale bohužel dostanete do Afriky nebo dalších částí světa a zjistíte, že to spíš nedetekuje, než detekuje, nebo velmi špatně. A potom bych ještě chtěl zmínit v poslední době projekt FAIR, který je teďka ve fázi vývoje, to mě když tak radím opraví. Takže kdybyste se chtěli zeptat, ten je přímo pod HOT, pod OpenStreetMap, humanitárním týmem OpenStreetMap a radím tam vzadu, na něm pracuje, takže kdybyste se ohledně toho chtěli na něco zeptat, tak můžete zajít za ním. A teď si to zkusíme. Budete potřebovat účet OpenStreetMap. Nevím, jestli máte všichni založený, pokud ne, tak bude nás to ještě dostatek času. Takže na stránce openstreetmap.org si založíte účet, chvíli trvá, než přijde ověřovací e-mail a tak dále. A následně si stáhnete editor JOSM. Kdo používá Windows, tak asi nejjednodušší cesta je Microsoft Store. Osvědčilo se nám to na Mapathonech, ale samozřejmě programy i na Linux, macOS a tam ta instalace je ještě jednodušší přímo ze stránek josmopenstreetmap.de. Takže prosím, pokud ho nemáte stažený, tak si ho můžete začít stahovat a nainstalovat. A já teďka představím ten projekt, který budeme mapovat, kontext, co se v té dané lokalitě děje a proč je potřeba ty data vytvářet. A budeme mapovat projekt v Nigerii, konkrétně v provincii Sokoto, v oblasti Sokoto. A budeme se zaměřovat na cesty a rezidenční oblasti. Budeme používat i hashtag, ten poté napíšu na tabuli, vysvětlíme si, co s ním. V této oblasti je tady vyznačená na mapě v severní části Nigérie, odřízla víceméně od zbytku Nigérie.
Takže v celé Nigérii žije 204 milionů obyvatel, šestá nejlidnatější země na světě a zároveň zde má jednu z nejvyšších mortalit do 5 let života. Lékaři bez hranic zde působí od roku 1971, snaží se poskytat nějakou základní lékařskou péči plus reagovat na výskyty epidemií a řekl bych až pandemii některých nemocí. Oblast, kde budeme tedy mapovat, tak je postižená nemocí Noma. Tady vidíte dětskou nemocnici a právě Sokoto, kterou provozují i spoluprovozují Lékaři bez hranic, mají tam i plaketku. A je to nemoc, která je způsobená špatnou hygienou, chudobou, zkrátka nevhodnými podmínkami, kdy vám na obličeji začne vznikat, nejsem lékař, ale takový zánětlivý místo, které se dále rozrůstá a začne vám v podstatě rozežírat celý obličej. A problémy této nemoci nejsou jenom to, že je zde vysoká mortalita, pokud se tato nemoc zavčas neléčí, ale i potom následné sociální vyloučení, což může vést zkrátka taky ke špatným věcem, když vás komunita nepřijímá a nemůžete se začlenit do normálního života. A já tady pustím 4minutový dokument o Nomě, nechám tam asi anglické titulky a uvidíme, jestli nám pojede zvuk nebo ne. Super. A během toho se když tak jenom tak podívám, jestli máte nainstalovaný JOSM, pokud s námi budete chtít mapovat, nebo jestli nemáte nějaké problémy, jakmile dokument doběhne, tak se už přímo pustíme na mapování. To nehodím na vyšší kvalitu. Noma is a gangrenous infection of the face, which usually starts from the gum or the gingiva to the fleshy parts of the face. It destructs the bones, the soft tissue, and everything around the face. It affects children at the age of 2 to 7 years old, but usually from 2 to 4. It can affect anywhere on the face, mainly on the sides. And there is also a central Noma which affects the nose and the upper lip or the lower lip. No kaga da rawanin da koda ni tashi da rawanin gani da ni wayo rawanin ga kullu irin ina tare da wannan rawani ina rube fuska na. To sai ni ita ni hita tan wani kaya ni zabo ko Allah ya bani wallahi. Na shekara ko ina tare da kagani don mata na biyu yayi duk sun ka jahai yan kayo ni aka ce ko ni aiki la tahiya ni kai don ba mu so ne tice to ne mutuwa dai ka sani in tahi in bar Noma patients really have that stigma whenever they get into the society. It's hard for them to, you know, integrate into the society because of the disfigurement on the face. And they also have a lot of difficulties while eating, while feeding, you know, because if half of the face is down, is gone, is eaten by Noma, you'll find out that patients, you know, have to do some maneuvers for them to get food into their mouth and then to swallow. And part of the problems they are facing is a speech problem. You know, when somebody is like that, definitely there will be intimidation between you and people. Nigerian children, yeah, I had an adjudicator. Because you are an enemy.
No one came to this hospital and go back remaining the same. Because the way they come, they will go back different. Since the operation was done, I'm so happy. I can go to anywhere. I can stand with people at anywhere. I felt I too am a woman being like others. To anybody that is in my condition like this, they should not feel bad and they should not lose hope. Jenom krátký kontext k nemoci, proti které budeme tady spolu také bojovat. A teď se pustíme k mapování. Já jenom přepíšu dobrý whiteboard. Už se mi jednou stalo, že jsem psal něčím, čím bych psát neměl. Já tady jenom přepíšu ty údaje a ještě schovám, aby jsme je měli furt na očích. Povedlo se nainstalovat JOSM a my jste někteří stahovali. Tak, já se tady přepnu nejdřív do prohlížeče. A jak jsem říkal, tak mapování probíhá na platformě Task Manageru, kde se sdružují ty jednotlivé projekty. Takže prosím, abyste si načetli a prohlížeči tasks.hot8.org a tam je potřeba, to možná ještě taky napíšu, a tam je potřeba se přihlásit OpenStreetMap účtem, který jste si vytvářeli. Já se tady odhlásím. Takže se klasicky přihlásím, jo, já už jsem tam byl přihlášený v OpenStreetMap, vyplníte e-mail, heslo, dáte autorizovat, hodí vás to tady na vaší profilovou stránku v Task Manageru. Tady potom budete vidět projekty, do kterých jste se zapojili, kolik jste toho zmapovali a tak dále. My se vrhneme na ten náš projekt, takže se přepneme na prozkoumat projekty. Když tak prosím, kdybych byl moc rychlý, tak křičte. Máme na to opravdu hodně času na ten workshop, takže můžeme zpomalit, můžeme něco zopakovat a není to vůbec problém. Všechno v pohodě. Takže prozkoumat projekty. Tady se ty projekty dají klasicky filtrovat, například pomocí té organizace, jako jsou Lékaři bez hranic nebo jiné tematiky, kterou chcete mapovat. Nebo můžete napsat to číslo projektu, takže 17792, což bude ten projekt, na kterém dneska budeme pracovat. A když máme načtený projekt, tak si musíme nakonfigurovat ten JOSM, aby jsme mohli používat s tím Task Managerem, aby si předávali vzájemně data a zkrátka hezky to spolu pracovalo. Takže si otevřeme JOSM. Já se tady možná jen na chvíli zastavím a půjdu se mrknout, jestli všechno funguje, jak by mělo.
Fajn, vám když tak pomůže, radím. Tak, pokud máme spuštěný JOSM, tak si nastavím pár věcí, které nám to mapování usnadní. A půjdeme tady vlevo nahoře nastavení a vezmeme to od zhora. A nejdřív server 8, já si to tady vyresetu, ať to mám stejně jako vy. Musíme se přihlásit do toho editoru, aby jsme mohli nahrávat data na server OpenStreetMap, takže tady dáte pouze autorizovat se, plně automatická, pokud jste přihlášení v OpenStreetMap, případně se přihlásíte, dáte pouze autorizovat. Tady vám to napíše OK, můžete to zavřít a vrátit se do JOSM editoru. Měli byste tady mít přístupový token, který bych tady ideálně neměl sdílet, pak si ho přemažu. Následně půjdeme do doplňku. Dejte stáhnout seznam, pokud se vám tam nic neobjeví, a nainstalujeme si pár doplňků, které nám pomůžou s mapováním. Prvním je Building Tools. Teď sice budovy mapovat nebudeme, ale ten projekt, na kterém budeme pracovat, je poměrně malý, takže možná se pak přesuneme na budovy. Takže zaškrtnout Buildings Tools. Je to takový ležatý paneláček, ten nám umožní malovat hezky hranaté budovy. A potom mapatoner, ten ikonku nemá, taky zaškrtnout, dát OK, ono vám to stáhne ty pluginy, možná to po vás bude chtít restart JOSMu. A to je z těch pluginů zatím všechno, mám tam když tak připravené nějaké další, které nám pomůžou, ale zatím bych to vzal pouze takto. A poslední věc, kterou tady musíme nastavit, tak je vzdálené ovládání. Bude defaultně vypnuté, my ho zapneme. Je to z toho důvodu, že když kliknu v Task Manageru na mapovat, tak aby prohlížeč předal data JOSMu a automaticky se mi načetla daná oblast se správnou vrstvou leteckých snímků. A mapoval jsem nad správnými daty. Pokud mám vše nastavený, tak dám OK a můžeme se pomalu vrhnout na mapování. Nějaký problém s nastavováním nebo všechno v pohodě? Máte všichni to, co jsme teď dělali, hotový? Ještě tak se nebojte ptát. Asi všechno v pohodě. Tak já budu pokračovat, kdyby něco křičte nebo se otočte na mé kolegy, jsou tam, aby vám pomohli. A já si k tomu sednu. Tak. Jasně. Jasně. Takže v nastavení přihlásit se do editoru, záložce server 8. Tam je tlačítko autorizovat se, přihlásit se OpenStreetMap účtem. Následně v doplňcích si stáhnout Buildings Tools, takový ležatý paneláček, a Mapatoner. A nakonec vzdálené ovládání a tady mít zaškrtnutý nahoře zapnout vzdálené ovládání. Dát OK, možná to bude chtít restart skrz doplňky. A pak už máme JOSM připravený k mapování. Já se přepnu zpátky do prohlížeče, kde mám otevřený ten projekt v Task Manageru a předtím, než začnete jakýkoliv projekt mapovat, tak si pročíst instrukce. Je tam nejdřív nějaký kontext, co se v dané oblasti děje, takže jak už jsme si ukazovali, nemoc Noma, proč se daná oblast mapuje a tak dále, odkazy na nějaké zajímavé stránky, kde si o tom můžete počíst více. Tady je to stejné, tady vidíte, kdo projekt koordinuje, případně nějakou debatu k mapování, můžou tam být například nějaké problémy, tak tady se dá u toho debatovat. A tady nahoře taky vidíme v ikonkách, co my budeme mapovat, takže vidíme, že budeme mapovat cesty a rezidenční oblasti, respektive využití krajiny.
nad mapovým podkladem Bingu. Tak, potvrdím, že se chci zapojit. To mi hodí přehled, kde mám už danou oblast čtverečky, které můžu mapovat. A tady v záložce instrukce tak jsou podrobnější a důležitý instrukce. To znamená, mám používat Bing Imagery, což nás nemusí trápit. My tím, že používáme JOSM, máme nastavený to předávání dat z prohlížeče do JOSMu, tak nám to bude automaticky zapínat správné vrstvy. A pokud jsou data, už existující data a snímky nějak nezarovnané, nesedí na sobě, tak máme posouvat zmapované data, aby se děly se snímky. A mapujeme tedy cesty. Budeme mapovat primárně dva druhy cest, ostatní nemusíme, tady se to vyloženě píše. Mapujte cesty, na kterých můžou jezdit vozidla, ostatní cesty, například pěšinky, není potřeba mapovat. A máme se soustředit na to, aby cesty byly propojeny, aby pak v navigačním softwaru vše správně fungovalo. Budeme mapovat tady nějaké menší cesty a potom rezidenční cesty. A v neposlední řadě rezidenční oblasti, to znamená nějakou zástavbu. Tady jsou nějaké typy, to si všechno vysvětlíme sami, jak mapovat. Tak já si tady potom vyberu nějakou oblast, ideálně si vybírejte nějakou, respektive nepůjde vám vybrat nějaká, kde je zámeček, to znamená, že daný čtvereček, danou výseč už někdo mapuje nebo na ní pracuje, takže si můžete vybrat nějakou bokem, ideálně i, aby nebyla sousedící s někým, kdo mapuje, protože pak tam můžou vznikat na hranicích konflikty, takže bych si třeba nevybral tuhle, ale o jednu vedle, aby jsme se tam na hranicích nějak nebyli. Ušetří to docela dost práce potom při řešení těch konfliktů. Vybraný čtverec, mapovat vybranou úlohu. A ještě jsem zapomněl říct, pokud se vám neotevře JOSM, pokud se vám neotevře JOSM, tak je to tím, že máte tady zvolený ID editor. To jsem vám zapomněl říct, že je potřeba změnit dole, zaškrtnout JOSM. Když ho znovu vyberete, tak se znovu načtou data do JOSMu. Tím, že jsme čtverec vybrali, tak se nám zamknul pro nás, pro naši editaci, tady v tom Task Manageru a můžeme na něm pracovat pouze my. A neznamená to, že v OpenStreetMap tam nemůže někdo jiný editovat, ale ta pravděpodobnost, že tam bude někdo editovat, je výrazně menší. A mám tady nějaká tlačítka, to vám pak řeknu, kdy jaká používat, nicméně jak jsem přepínal, tak ještě smažu ty data a načtu si to znovu JOSM, vám se to otevře už automaticky a vidím, že mě to stáhlo oblast, kterou mám mapovat. Nastavilo to podkladové snímky a vidím, že už jsou tam nějaká data zmapovaná. Možná jste viděli, že ne všechny čtverce jsou skutečně čtverce, takže vidíte, že já mám tady takovou výseč, ono je to potom vidět i v těch datech. Tady vpravo nahoře jsou vrstvy, se kterými pracujeme, takže když si vypnu ty OpenStreetMap data, tak tady vidím boundary a to je tady ta šedá hranice. Měl bych se držet v rozmezí té hranice a mapovat pouze uvnitř. Tak zapnu si zpátky ty OpenStreetMap data, s těma budu pracovat. Zatím všechno v pohodě, já nevím, jestli nevalím trochu moc rychle. Zatím asi v pohodě. Tak a my budeme mapovat tedy nějaké menší cesty, které spojují ty jednotlivá sídla. Tady ta oblast už je poměrně zmapovaná, takže například takováto cesta, která vede dál do nějaké vesničky. A potom rezidenční cesty, které tady, otázka je, možná nějakou domapuju, koukám, že ještě se tady dá něco domapovat, ale to jsou v podstatě ty cestičky uvnitř vesnic. Tady třeba vidím, že vůbec nesedí na ty podkladové snímky, takže to pak upravím. Takže pouze tyto dva typy cest. Jsou tady potom i menší cestičky, například takové pěšinky, tady vidíte dokonce nějaká zvířata.
tak ty mapovat nemusíme. Zkrátka ty cesty, po kterých se dá projet auty, když pak například mezi vesnicemi povedou tři cesty a jenom jedna z nich bude tlustá, po který se dá projet, stačí zmapovat tu tlustou, širokou, po který se dá projet. Není potřeba trávit víc času na tom. Tak, ukážem si, jak mapovat cesty. Mám tady vpravo nahoře vybraný OpenStreetMap data, a budu chtít zakreslit nějakou cestu. K tomu použiju tady vlevo nástroj kreslit uzly, nebo klávesová zkratka A. A nyní můžu kreslit jak body, tak linie, tak v podstatě plochy tímto jedním nástrojem. Takže já třeba vidím, tady vede nějaká rezidenční cesta, kterou bych mohl tady napojit. Tady to bych chtěl ještě upravit ten tvar, ale tady to můžu zmapovat, napojit. Takže kliknu na tu nejbližší cestu. Ideálně bych měl pokračovat s napojením, a jak jsem říkal, pro navigační software, aby vše fungovalo, jak má. Jednoduše pak levým klikáním a nakreslím cestu, kterou pak zakončím na nějakém bodě dvojitým kliknutím. Já to tady napojím na tuto cestu, ještě si pak s tím trochu pohraju s těmi tvary, protože ta cesta tady nevede úplně, jak by se mi líbilo. Ale v podstatě tím jsem namaloval tu geometrii. A pak tady vpravo, protože jsem namaloval pouze geometrii, tak pokud jsem nenavazoval na nějakou cestu, já jsem tady navazoval, tak budem dělat, že ne, tak vpravo musím přidat značku, tudíž přidělit nějaký význam té geometrii, kterou jsem namaloval. Protože v tomhle stavu je to pouze geometrie, nějaká sada bodů a může to být cokoliv. Může to být řeka, může to být obrys budovy. No, v tomhle případě ne, není uzavřený, ale může to být zkrátka cokoliv. Ty data zatím nemají žádný význam. Takže pokud mám vybranou cestu, tak tady vpravo značky členství, v angličtině tags, přidat a napíšu highway a je to ve městě, takže residential. Dám OK. To stejný pak dělám mimo ty města, tam dávám highway unclassified. Jsou to ty hodnoty, které jsou popsané v instrukcích. Můžete si je zobrazit zase zpátky tady v tom Tasking Manageru. Tak tady jsou pak popsané ty jednotlivé hodnoty. To znamená Unclassified Road Highway, Unclassified, Residential Road Highway, Residential. Ideálně by to mělo být tak, že residential pouze uvnitř zastavěných oblastí a unclassified mimo tyto zastavené oblasti. Dá se to potom, přidáváme nějaký význam, ty cesty se kategorizují a pomáhá to při té navigaci. Tak, řekněme, zmapoval jsem všechny cesty, samozřejmě všechny zmapovány ještě nejsou, ale teďka pro ten tutoriál. Zmapoval jsem všechny cesty a v instrukcích se ještě psalo, že máme mapovat rezidenční oblasti. Tady už jsou zmapované, takže to tady někde jenom nasimuluju. Přemýšlím, asi někde tady. Budeme dělat, že tohle je malinkatá vesnička, takže zase stejným nástrojem. Kolem toho nakreslím takový buffer, není potřeba nějak přesně kopírovat ty hranice pozemku, zkrátka obalit ty domečky. Dvojitým kliknutím na ten výchozí bod, tím udělám uzavřenou cestu a potom zase přes ten význam, přes ty značky, tak tomu napíšu land use a residential. Když odvyberu geometrii, tak vidím, že má trochu jiné podbarvení než ta cesta. To, že ta jedna strana je s takovým gradientem, tak mě značí, že se jedná o nějakou oblast. A zmapoval jsem vlastně rezidenční oblast. Já to teďka odmažu, protože bych tohle asi nemapoval jako samostatnou rezidenční oblast. Mám čtverec kompletně zmapovaný a ty data potřebuji ještě uložit na server OpenStreetMap. Zatím jsou pouze v mém počítači. Takže tady vlevo nahoře, šipka nahoru, nahrát změny. Může to na mě zakřičet nějaká varování, například tady mi to píše nepojmenované cesty. Já to tady od počítače nevím, jak se ty cesty jmenují, jestli vůbec mají ty ulice nějaký název.
Takže to řešit nebudu, dám pokračovat v nahrávání, pokud tam vyloženě není error červený, tak to není nic, co by bránilo tomu to nahrát. Mám tady předvyplněný nějaký stručný komentář ke změnám, kde je vyplněný číslo projektu, co jsem mapoval a tak dále, takže to už upravovat nemusím. Já tam jenom pro účely naší statistiky, tak ještě hodím tady ten hashtag, který jsem napsal na tabuli. Missing Maps Open Alt 2024. A pak příště už mi tam bude naskakovat automaticky, jenom poprvé potřeba vyplnit. A můžu nahrát změny na server. Nahrání proběhlo úspěšně. Můžu se vrátit do prohlížeče. A tady potom můžu vybrat, je tato úloha kompletně zmapovaná, ano. Já to vybírat nebudu, protože se mi kompletně nezmapoval, takže bych v tomhle případě vybral ne, ale ještě budu na projektu pracovat, takže zatím nebudu dávat odeslat úlohu. Je taky ještě dobrý napsat nějaký stručný komentář, například domapoval jsem všechny, ideálně v angličtině, domapoval jsem všechny budovy, teda pardon, cesty v oblasti, nebo nevím, a jednu cestu jsem nezmapoval, protože si nejsem jistý, jestli má být zmapována a tak dále. Zkrátka, aby validátor po vás věděl, že je tam nějaký problém nebo že je všechno v pořádku a mohl na tom hezky pracovat. Nemusíte se bát, že něco zamalujete špatně, protože ano, jde to sice přímo do databáze, na druhou stranu lepší nějaká data než žádná a potom po vás tu danou oblast kontroluje validátor, což je nějaký zkušený přispěvatel, mapper v Missing Maps, který projde, podívá se na to, řekne, jo, je to dobře zmapovaný, nic tam nechybí, nebo jo, tady něco chybí, je potřeba to domapovat, může to třeba vrátit někomu jinému na zmapování a tak dále. Tak, to je asi ten základ. A pokud nejsou žádné problémy, tak se můžeme pustit do nějakých pokročilejších věcí. A to například to, že tady už jsou nějaká data zmapovaná, tak se na ně podívám, vidím, že například tato geometrie je nějak nesmyslně zakreslená, tak to bude potřeba upravit. Takže v tomhle případě bych třeba odstranil tento bod, tenhle bych posunul sem, tyhle bych taky mohl odstranit. Zkrátka zakreslit ty data tak, jak mají být. Bude se vám stávat, že když kreslíte cesty a navazujete na jinou, tak to tvoří dlouhou linii, která může procházet vesnicemi, těmi poli a bude mít pořád stejný význam, protože to je jedna geometrie. Například jsem si všiml, že u té cesty, kterou jsem kreslil, tak tohle celý je rezidenční cesta, což vidíte, že je nesmysl, jednak ta cesta tady nevede, to bude potřeba upravit, ale hlavně ten význam někde tady je úplně jiný. Takže já pak můžu udělat, že pomocí klávesové zkratky vyberu celou geometrii, pomocí klávesové zkratky P tu danou cestu rozdělím. Zatím má stejný význam, ale už vidíte, jedná se o dvě samostatné geometrie. A tuto můžu nechat, tady vpravo vidíte Highway Residential jako Residential a tuhle zbývající a předělám na Highway Unclassified, přidělí mi teda jiný význam, že to není rezidenční cesta. A teďka zkrátka je potřeba zmapovat celou oblast a upravit už existující data, aby seděla a dokreslit chybějící cesty. A pokud potřebujete přidat do nějaké geometrie bod, to znamená, jsou tady nějaké body, které tvoří tu linii a potřebujete tady přidat nějaký další bod, tak od toho slouží to plusko, když ho chytnete a táhnete, tak se vám přidá další bod, který pak můžete přidat na tu cestu. Jsou nějaké dotazy zatím? Vím, že to je taková nelejvárna. My většinou na mapatonech mapujeme primárně budovy, které jsou jednodušší, ale řekli jsme si Open Alt, technická konference, tady nebude problém i s cestama, které jsou složitější. Tak, já se podívám a pak budeme pokračovat.
Takže kontrolem můžu přichytávat už nějaké existující body k jiným. A to, co nejčastěji trápí mapery, tak je odlepování cest. To znamená, já si tady trochu připravím na to. A jo, tady třeba. Tady mám například cestu, která vede nesmyslně stromy, vůbec tady není. A dejme tomu, nechtěl bych smazat tenhle bod, protože třeba by vystihoval nějakou zatáčku. A tak by stačilo vybrat cestu, shift, bod a dát glue, G jako glue, tím ho odlepím. G jako unglue. Tím ho odlepím. Gčko, iba ten poslední bod odlepí? Musím vybrat tu cestu a následně i ten bod pomocí shiftu, aby věděl, co odlepit od čeho. A pak si s tím můžu hrát, můžu... A teraz, když to chtěl snednu, tak kontrol, hej? Jo, kontrolem. Teď si úplně nepamatuju. A když tak ty nástroje jsou i tady nahoře, a to znamená, když vyberu nějaký dva body, tak můžu připojovat. To, co radím myslel, to s tím kontrolem je, když kreslím v těsné blízkosti, tak se mi děje to, že se mi bude takhle přichytávat k nějaké jiné geometrii. A když nechci, aby se přichytal, tak držím CTRL a už se nechytá. Teď ho mám vyplý a chytá se. A to bylo to, co myslel Radim. Pokud je myšleno připojování bodů k jiným bodům už existujících dat, tak je potřeba vybrat ty dva body, zná první, druhý, a zmáčknout M. Tím se spojí. A merge. M, jako merge, ano. Aha. A potom to pořadí výběru určuje, který bod se k jakému chytá. To znamená, když ten bod, který vybírám první, se chytá k tomu bodu, který vyberu druhý. Takže já nechci, aby se posunula tato geometrie, chci, aby se posunul tenhle bod, vyberu první tento bod, druhý bod tento, dám M a spojí se. Ale to je lepší. Takže tak. Tak teď se asi vrhneme chvíli na mapování. Ze začátku to možná půjde pomalu. Budete se zlepšovat a myslím si, že vám to půjde dobře. Já tady budu mapovat, budu komentovat nějaký případy, které budou nejasný nebo bude potřeba dovysvětlit. Kdybyste měli jakýkoliv dotazy, tak křičte, nemusíte se hlásit nic, rovnou na mě zakřičte a vyřešíme to. Nebojte se mazat starší data, které fakt nemají žádný význam. Například, jak jsem říkal, a tady ta cesta, a tak pomocí jednotlivých bodů ji můžu odmazat. A tuhle dejme tomu ponechám, ta vede tak nějak smysluplně. Můžu upravit ty geometrie, zkontrolovat jednotlivé třídy. Tedy to, jestli je to highway residential nebo highway unclassified. Tady pak můžu upravovat nějaký existující cesty, které buď byly mapovány nad staršími daty, kde třeba ta cesta ještě neexistovala, nebo nad méně kvalitními daty, kde nebyla vidět a člověk si ji domyslel. Tak to tady takhle upravím. Jo, tady je třeba chyba, kterou někteří mapeři často dělají. To znamená, mám zmapovanou rezidenční oblast, a oni mapují cesty, dojdou na kraj rezidenční oblasti a prostě to přilepí jenom na rezidenční oblast. Když se podíváte na web, tak jako uvidíte, tak tady to končí v rezidenční oblasti, tak to tam nějak bude pokračovat. Problém je, že když pak budu potřebovat se navigovat nebo vědět, kde přesně vede ta cesta, tak navigace mě dovede sem a dál nejdu, protože neví kudy. Takže ideálně bych tuhle cestu měl opravit a jak pokračovat v cestě, vyberu bod na konci té cesty a zase si zapnu nástroj A, se kterým můžu pokračovat v kreslení a dokreslím ji a dovedu ji na kraj, na jinou silnici, kde se napojuje. Tady je otázka, jestli tohle už není moc malý, jestli to není nějaká pěšina, ale věřím tomu, že to auto tam projede. Dvojitým klikem ukončím
Nicméně vidím stále jedna geometrie, highway unclassified, takže ji v půlce rozdělím. Teď jsou z ní dvě geometrie a té jedné části změním highway na residential. Ako přidám vertex na cestu? A nejjednodušším způsobem je tady tím pluskem, že ho chytneš a popotáhneš. Tím se ti vytvoří další vertex. Případně tu, tuším, jde i dvojitým klikem. Teď si nejsem jistý, v jakém módu. A myslím, že v módu Ačka kreslení uzlu. Ale nejjednodušší já doporučuji tím pluskem, protože... Jo, jo, přesně, dá přesně uprostřed, je to plusko a člověk může přizpůsobit. Jsou v onlineu nějaké otázky, nebo všechno v pohodě? Ne, snad jim funguje stream. Funguje vám stream? Funguje vám stream? Tak, potom ještě jedna, určitě, no. Já to asi mluvím a budu muset už běžet. Jasně, jasně. Kdy se teda vlastně, nebo jak se konají ty mapatory? Mm-hmm. Já bych tohle to chtěl určitě trošku socializovat třeba kolegům v práci, protože mm-hmm. myslím si, že někteří by se toho ještě chtěli účastnit. Mm-hmm, určitě. Ty mapatony probíhají v Brně, v Praze, v Olomouci, jsou nepravidelný většinou. Tady v Brně s Radimem je pořádáme hlavně během vysokoškolského studentského roku akademického, protože zkrátka chodí nám nejvíc studenti. A nicméně, pokud je zájem o firmní mapaton, tak umíme zajistit i mapatony ve firmách. To znamená, dojdeme do firmy, můžeme ukázat, jak mapovat třeba budovy, které nejsou tak složité, protože na těma cestama se musí docela dost přemýšlet a věřím tomu, že po práci, když někdo si chce odpočinout, spíš udělat něco užitečného, tak ty budovy jsou taková lepší klikačka. Takže není problém se domluvit, dojít za vámi a zorganizovat mapaton u vás. A případně, co se týče nějakých komunikačních kanálů, tak máme facebookovou skupinu a pokud nechcete facebookovou skupinu, tak mi můžete předat kontakt a já vám pošlu, když bude nějaký mapaton, nebo vám můžu poslat další odkazy na nějaké další komunikační kanály. Robíme hybridné, kde je 12.12. Případně ano. Máme i hybridní mapatony, to máme tady na konci. To znamená, například tady bude prezenčně v Žilině, ale bude i Zoom místnost, kde se bude moci spojit s dalšími lidmi. Já tam určitě budu, ale jenom prezenčně. jenom online v té místnosti. Možno na začátku pro tu firemnou atmosféru je lepší urobit ten prezenčný. Určitě, určitě. Takto zkušenější jako vy, už to online prostředí je pro vás přijatelnější jako úplně nováčení online. Lebo například pokud si nainstaluješ nějaké věci, odpůšáš, je lepší se takto navzájem poradit si, že něco mi nejde, ale nie je problém. Určitě, dělali jsme tady v Brně v několika firmách i v Praze, kolegové pořádají, takže není problém se domluvit. A je to samozřejmě bezplatný, je to prostě pro komunitu za to, že můžeme vytvořit nějaká data, která pak jsou smysluplně využívána. Takže pokud mi necháte kontakt, můžeme se pak domluvit případně. Nebo já vám nechám kontakt. To předpokládám, že vlastně můžu asi kdykoliv se ozvat třeba přes mail nebo přes... Určitě. Že já bych to musel samozřejmě nejít v smaleně. Jasný. A... Pokud pokud to pak domluváte s manažerama, tak je asi nejlepší jít na stránku Lékařů bez hranic, který v České republice zastítují právě ten projekt Missing Maps, respektive mapuje se pod nimi nejvíc. Mají tam webovku a měl by tam být, pokud se nemýlím, jasně, tady je odkaz na facebookovou skupinu, ale měl by tady být někde, jo, i e-mail Vojtěch Řehák, prag.msf.org. To je kolega z Prahy, ale pokud je to brněnská firma, tak on se s náma domluví a my to s organizem předá to zkrátka dál, aby byl jenom jeden kontakt, na kterým kontaktovat. Takže Lékaři bez hranic, Mapaton a tady je e-mail případně. Budem rádi za data, je to fakt ty data pomáhají.
Já si myslím, že k tomhle to právě by bylo něco, do čeho by se spousta kolegů jako i docela hrnula. A myslím si, že o tom bys nevím. Jo, a jestli si můžu zeptat, v jakém oboru, nebo... V Redetu, jasně. Tam jsme měli, že jo, radíme kolik, 2-3 mapatony? Minimálně 2 mapatony, no. A už je to pár let zpátky. Už je to pár let zpátky od té doby. Jsme se už... Už jsme s tím našem týmu, my jsme vlastně dokumentátoři, takže jestli to třeba bylo zaměřené spíš na programátory, nevím. Já nevím, jak to bylo koncipované, podle mě to bylo celofiremní, ne, že akce? Celofiremní, ale je fakt, že ten hlavní až kontakt byl programátor. Tak případně se zeptat v Red Hatu, jestli už nemají nějaké provázání na nás a... Trošku socializovat si myslím, že to bude prospěch. Jo, určitě. Taky díky. Snad se uvidíme. Čau. Tak, já se vrátím k mapování. A jedna z věcí, které jsem si všiml, když jsem otevřel tuhle oblast, tak bylo rozdělení a vesnice, rezidenční oblasti na dvě části, což není potřeba. To, že tam prochází cesta, neznamená, že je to potřeba mapovat do dvou částí. Takže v tomhle případě já se to pokusím spojit, což už je taková na začátek pokročilejší funkce, ale v podstatě jde o to, že vezmu ty jednotlivé body a udělám, že se mi ty oblasti budou překrývat. Takže nějak takhle. A potom shiftem vyberu obě dvě oblasti. A protože si nepamatuju klasovou zkratku, protože to nedělám zase tak často, tak v nástrojích lze spojit překrývající se plochy. Spojit překrývající se plochy, shift je. Tady se mě to akorát zeptá, jasně, jsou tam nějaké konfliktní značky, ale je to jenom nějaký zdroj dat, což v tomhle případě stejně bude nový, tudíž Bing, takže to potvrdím a vidím, že se mi ten polygon, ta plocha spojila pouze do jedné. Teď ho akorát trochu upravím, tady třeba ten bot můžu vymazat, je zbytečný. Trochu ho udělám a větší, tam, kde jsou budovy. Tady to sedí hezky. A tady to můžu taky odmazat. Jo, není potřeba být nějak extra precizní. Jde o to jenom, aby byla vymezená ta oblast, aby se vědělo, tady je nějaká vesnička. Padá to, jo? Tak. Tady, jak jsem teďka hnul tu rezidenční oblastí, tak je hezky vidět právě to špatné napojení těch cest. Kdy mi končí na hraně rezidenční oblasti jedna cesta, tady druhá a tady je nenapojená. Takže já vyberu, dám G, tím tu cestu odlepím a vyberu oba dva body a dám M, tím ji spojím. Můžu zkontrolovat tato cesta Highway Unclassified, tato cesta Highway Residential. Tady udělám to stejný. Pojím, trochu spravím tu geometrii. A tady otázka, ta cesta, jestli je opravdu tak významná, ale nechám ji tam, vidět je. Tak. Tady ta je už v pohodě. A potom věc, na kterou narazíte, tak může být, že když jste na kraji toho vašeho mapovaného čtverce, tak co dělat v případě, že cesta pokračuje za hranici toho čtverce? V tomto případě se někdo rozhodl, že to ukončí těsně před tou hranicí. Problém je, že když někdo bude mapovat vedle, tak nebude vědět, že ta cesta je vedle zmapovaná, protože se mu ta oblast stáhne pouze v té jeho části, nestáhnou se mu ta data tady a nebude moci třeba na tu cestu navázat nebo ji spojit s nějakou už existující. Takže v případě, že dojdete takhle na hranu,
tak prosím tu cestu kousek přetáhněte za tu hranu vaší mapované oblasti, aby se načetla tomu dalšímu člověku a mohlo se pokračovat s mapováním. Takže tady upravím tu geometrii. Můžu se dokonce, ten JOSM, to je nástroj, který se používá k celkové editaci OpenStreetMap, takže je to skutečně švýcarský nožík, který se dá použít úplně k čemukoliv. A my používáme úplně malinkatou výseč z něho, protože víc momentálně nepotřebujeme, ale můžu si například zjistit, kdo naposledy tu geometrii editoval, v jakém roce, kdo to byl, takže když si ji vyberu, tak tady vpravo můžu kliknout na historii, chvíli to natáhá ze serveru a vidím, že naposledy editoval 30.10.2024 v ID editoru nějaký Sady Wong. Takže se nedá úplně vymlouvat na to, že data nebyla aktuální, spíš nezmapoval vše. Což na druhou stranu nevadí, protože ani úlohu neoznačil, že je kompletní, takže můžeme pokračovat dál v mapování. Tady to sedí. Tady je otázka, tuhle cestu bych například nekreslil, protože není úplně vidět, ještě se podívám. Ta vede spíš tady spodem. Takže tu asi odlepím. Zase Gčko. Tenhle bod můžu i smazat. Tohle skoro i vypadá jako nějaká vesnice. Co myslíš, radíme? Jaký, ale podezřelé malinkatý domečky. Já se můžu teoreticky změřit, jak je to velký, ale vypadá to, protože je 2,6 metrů, tady vidím dole. To je malý, to nebudou domy. Spíš si říkáme, jestli to nemůže být třeba nějaký pohřebiště nebo něco. Že to je takové pravidelné tvary, cesta končí, to bude asi pohřebiště, takže to rezidenční oblast dávat nebudu. Ale můžu tady zpřesnit tu cestu, podívat se, ano, highway, residential, to je špatně, protože to má být unclassified a nevede tady nikam do nějaké větší rezidenční oblasti, takže to upravím na unclassified, tak a zpřesním geometrii, přidám nějaké body, aby to odpovídalo tomu průběhu. Tak tady je taky nějaká zmapovaná cesta, zpřesníme. Tady je highway unclassified, tudíž správně zaznačená. Tady se celkem ztrácí, ale myslím si, že tady vede, že to je průjezdný. Takže budu pokračovat mapování. Stejně někdo vloupává. A tak, tady je to v pohodě. Tady vede nějaká cesta. A jo. Jsou samozřejmě krajní případy, kdy můžete narazit na něco takového, tudíž vidím nějakou cestu a ta se napojuje těsně za mojí hranicí čtverečku. V těchto případech asi je v pohodě se podívat do tasky k manažeru zpátky, jestli nade mnou někdo nemapuje. V tomhle případě to nemá nikdo zamčený a můžu udělat to, že si tady ten kousek oblasti dostahuju z OpenStreetMap, dám pouze stáhnout čipku dolů a můžu tu cestu zmapovat se správným napojením. Ušetřím tu práci tomu validátorovi, který by to musel napojovat. Hned to ukážu, jenom ukončím tu cestu. Dál samozřejmě nepůjdu. Dám tomu highway unclassified a je to zmapovaný. Ideálně co nejdřív potom odeslat na server. Pokud mám tady, že jo, ta šedá linie je ta hranice mé oblasti, kde mapuju tady v té části, ale tady mám nějakou cestu, kterou musím zmapovat, protože vím čtverci a napojuje se těsně nad tou hranicí, tak by bylo škoda to nenapojit, když už je to kousek od toho.
jenom se radši podívám do taskových manažerů, že nade mnou nikdo nemapuje, abych se s ním nebyl, protože on může v tu chvíli mapovat tu cestu. Nikdo tam nemapuje, takže se vrátím do JOSMu a jak mám pohled na tu mapu, tak dám šipku dolů, ono mi to automaticky vybere tu stejnou oblast, dám stáhnout a mě to dostahuje ty chybějící data tady z té části, abych to mohl napojit. Potom ideální, když tohle uděláte, tak co nejdřív to nahrát, protože když někdo začne vedle editovat, tak aby měl už aktuální data. Můžu nahrát, přidat ten hashtag missingmapsopenall2024, nahrát změny. Se mi to nechce pro jistotu odeslat. Selhalo připojení na vzdálený server. Tak to zkusím ještě jednou, jestli to probere. Zkusím nahrát změny na server, nepodařilo se připojení. Jsme bez internetu. Píše mi to přístup k internetu. A to je... Aha. Vám to funguje? Vše v pohodě? Nebo nenačtete ani Google jako já? Jednou dobu mi padá taskový manažer, musel jsem ho otevřít v jiné prohlížeči. Aha, už jsem bez internetu, už to i nepíše, že jsem připojený k Wi-Fi. Já si asi vytvořím hotspot, ať můžu pokračovat v těch ukázkách, protože zkusím se odpojit, připojit, přemýšlím, co to rozbije. Kabel je kabel. A vypadá to, že jsem zpátky online. Tak, zkusím to znovu odeslat. Nahrát změny na server, odesláno, nahrání proběhlo úspěšně. Tak, vrátím se zpátky, tady jsem to domapoval. Tady je to v pohodě. Tohle vypadá jako nějaká pole, to nebudou střechy. Tady nějaká cesta vede, to nechám. Taková hodně klikatá. No, tady je například otázka. A je to už těsně u té mojí hranice, kde mám mapovat, ale ještě to tam je. Mám tady řeku, která není značená. Mám tady nějaké cesty. A samozřejmě nejjednodušší zmapovat cestu i přes tu řeku. Bude to pravděpodobně nějaký brod. Ale já tam osobně ještě přidám právě značku toho brodu. Což není něco, co bychom měli mapovat. Ale můžete to doplnit, pokud jde vidět, že se tím místem projíždí. Tak aby tam byla informace, že tam například není most, nebo že tam je nějaká překážka, tudíž ten brod, že tam projede například jenom nějaký nákladák s většími koli, tak když vyberu ten bod, tak pak tady v předvolbách si můžu najít právě ten význam pro ten bod, v tomto případě brod, aplikovat a vidím, že se mi to změnilo na brod. Jsou takové krajní případy, které pak... je dobrý konzultovat. Tady vidím například, že jsou dvě cesty, ale když hýbnu s bodem, tak nejsou na sebe napojené. Tudíž, kdyby někdo jel autem po téhle cestě, tak ta navigace by mu nedokázala říct odbočte vpravo, protože to není propojené do jedné sítě. Takže já to spojím, vezmu tady bod, připojím ho k té další cestě a teď už vidím, že je to spojené. Teď otázka, jestli je to zmapované správně, takže možná to udělám ještě jinak.
Tahle cesta je v pohodě. Zamaloval jsem tady brod. A tady tu cestu napojíme. A přemýšlím, jak to bude nejhodnější. Napojíme takhle. Teď mám také varování, že nepomenované cesty. Jo, to je v pohodě. To jenom říká, že máš ulici, respektive cestu, která má ten tag Highway Residential, tudíž je to nějaká ulice a tam je žádoucí, aby měla název ulice. Mám to ignorovat. Můžeš to ignorovat, protože my nemáme jak zjistit, jak se ta ulice jmenuje. Upřímně si myslím, že se ani nějak nejmenuje, takže... To hovoril, teraz, ale... Jo, někdy na začátku a to nevadí to. Těch informací je ze začátku hodně. Ale pomohlo mi to, když jsem to zkontroloval, byl tam nějaký ztratený bod, tak ten jsem vymazal. Jo. No, tady je otázka. Občas ty cesty hodně splývají s tím, co už je nějaký odtok. A myslím si, že původní záměr tohle je cesta, ale jak tam jednou za čas asi přijde nějaká průtrž, tak je to poničené vodou. Nicméně já to zakreslím jako cestu. Když tak validátoři, kteří jsou zkušenější s cestami, tak to pak opraví. Přemýšlíme si tady skončit. Spíš to protáhnu až sem. Ale opravdu není potřeba mapovat každou malou cestičku, jenom nějaké větší, kde projede auto. Což například tady ta z toho brodu asi bude. Je to tak. Ale je to aspoň něco jiného, než obvykle děláme. Tak, tady to je napojený správně, tady taky na sebe. Tohle je rezidenční, unclassified, rezidenční. Tak, ještě tady domapujeme nějaký cestičky. Pak samozřejmě může být nějaký další projekt, kde už bude zmapovaná ta silnice nebo silniční síť a další projekt se bude zaměřovat například na ty budovy. Vždycky se to dělá po takových balíčcích, aby se nemapovalo všechno. Tady je residential. Jo, osobně třeba tady tuhle cestu už bych nemapoval, protože mi přijde, že to je nějaká pěšinka. Takže nechám jenom tady ty větší ulice mezi domy. Tohle mapovat nebudu. Samozřejmě má to svoji značku, může se to zmapat jako pěšinka, ale to není cílem tohoto projektu, takže nemá smysl nad tím trávit čas. Samozřejmě, když maluji i v tom městě a chci malovat více cest a nechci furt přidávat ty tagy, tak můžu zakreslit těch cest více, respektive těch geometrií. A pak můžu obě dvě vybrat a přiřadit tomu najednou ten tag Highway Residential. Vidím, že obě dvě mají Highway Residential. No a tady ty husté oblasti, to je vždycky problém. Zase nemá úplně smysl si vymýšlet ty cesty. A primárním cílem mapování těch cest je, že když někdo potřebuje dojet do nějaké vesnice, tak aby se dostal do té vesnice. Když už je v té vesnici, tak se zorientuje, dokáže si najít tu cestu na to místo, kam potřebuje. Ale potřebuje mít propojený ty vesnice, aby věděl, že z téhle vesnice se dostane do té a tak dále. Takže třeba... Tady jsou někde určitě nějaké cesty, ale rozhodně tam nevidím, nebudu si je uměle domýšlet a budu mapovat jenom ty hlavní.
plus ty rezidenční oblasti, která je tady ale v tomto případě zmapovaná. Otázka je, jestli mezi těmi domy vůbec nějaký silnice pro auta jsou. Upřímně si myslím, že ne, že tam je vždycky jenom nějaká širší cesta. A zbytek se chodí pěšky. Na tohle domapuju, to vypadá takový širší. Tak, tady nevidím už v tom městečku žádnou velkou silnici. Tady se můžu přesunout dál, tady jsem to prošel, tady nahoře jsem to taky prošel. Je dobrý si udělat v tom procházení území nějaký systém, aby člověk nic nevynechal. Na to jsou taky nějaké další pluginy, které nám s tím můžou pomáhat a to se dozvíte, když přijdete na další mapaton. Tohle je classified. Tohle taky, takže to je značený správně. Tady to akorát trochu přetáhnu za tu hranici, aby se to dalo napojit. Tady je to přetáhnutý, tady to stejný. Je to přetáhnutý. Tohle bych třeba osobně úplně nemapoval, ale asi to rozhodnutí nechám na validátora. A je lepší tam toho nechávat víc, než to pak odmazávat, než to pak domalovávat, je to jednodušší odmazat. Taky hodím. Tady dám ještě takovou odbočku. Tím větším budovám. Může být nějaký sklad, ale cesta tam je taky. Tak, tady je to zmapovaný správně a tady už je to za hranicí mýho úkolu. Osobně opravím ještě tady tu oblast, protože to nevypadá úplně jako rezidenční oblast. Akorát popravě nevím, jak to jako zaznačit. To ani nevypadá jako nějaký hospodářství. A, takže to nechám zatím takhle v tom případě. Potom, jak mapovat, nebo co mapovat jako rezidenční oblasti. Tohle bude podle mě nějaká benzínka. A jsou tady nějaké dvě budovy plus přístřešek uprostřed cesty. Takový zvláštní nájezd, takže já akorát zmapuju tu silnici. To, že to je benzínka, si nejsem ale jistý, tak to radši značit nebudu. Dám pouze Highway Unclassified. A k těm rezidenčním oblastem nemá smysl, ani to není žádoucí, každý dvě budovy, co jsou u sebe, dávat jako rezidenční oblast. Jo, tohle nebude, tohle bych asi taky nedával, to může být nějaký jeden statek nebo nějaký jedna rodina, co má těch budov více. Jako rezidenční se dávají fakt ty větší zhluky budov. Takže dejme tomu, když je jich tři a více, ano, teď se trochu popírám, že tady jsou čtyři, ale jde vidět z toho pozemku, že to jenom jede nějaký pozemek, že to je nějaká usedlost. Dalo bys to teoreticky protáhnout, ta rezidenční oblast tady nahoru, ale myslím si, že to je zbytečný. Primárně je důležité, aby byly zmapovány takové ty odlehlé rezidenční oblasti, aby bylo vidět, že jsou tam nějaké vesničky. Tady ten barák nikdo nevěne, když pojede do té velké vesnice. Tak, já mám vše zmapováno v tomto čtverci. Doufám, že jsem nic nevynechal. Tohle bych asi jako cestu nedával. Tady se to ztrácí, takže taky ne. Takže data nahraju. A zase to na mě zakřičí varování. A
jsou to varování nepojmenované komunikace plus ten brod, ale ten jsem přidal záměrně, takže dám pokračovat v nahrávání. Ono mi to i v té mapě tady zvýrazní, se kterými objekty má problém, jsou takový dožluta. Vidíte, že jsou to všechno ty rezidenční oblasti, teda, pardon, rezidenční cesty, takže že nemají ten název, takže žádný problém v tomto případě. Nahraju. Pokud mám danou celou oblast zmapovanou. A jsme zase bez internetu očividně. Nádhera. Takže já se zkusím připojit. Zkusím to nahrát znovu. Nahrání proběhlo úspěšně. Všechno mám zmapováno. Tady vpravo ve vrstvách můžu všechno smazat. Vrátím se do prohlížeče a můžu dát, je tato úloha kompletně zmapovaná. Ano, odeslat úlohu, případně napsat komentář, když by byl s něčím problém. A ten můj čtverec, který jsem mapoval, tak se zabarví takhle do modra, to znamená, je zmapovaný, může si ho převzít validátor. Dokonce mi tam píše, že jsem ho zmapoval já. Tak a můžu si vybrat nějaký další bílý čtverec. Beru si nějaký, kde nikdo nemapuje, ať se zase neperu. Tak tady vidím, že toho za stolik zmapovaného není. A tady vidím dokonce, že někdo vesničky zmapoval jako jednu velkou rezidenční oblast, když jsou daleko od sebe. Což není úplně ideální. Takže já si to rozdělím. Tady bude taková složitější operace. Podívám se, vpravo vedle mě nikdo nemapuje, takže si dostahuju tu oblast a spíš než dělit to budu, protože ta vedle není zmapovaná ještě, takže tady tu část odmažu a obalím jenom jednu vesničku tou oblastí rezidenční. Říká se zhruba nějakých 50 metrů až 150, když je mezi budovama, tak už by se neměly spojovat do jedné rezidenční oblasti, že už ta škvíra je moc velká. Tady si myslím, že to je v pohodě. Zakreslím ještě tu rezidenční oblast, tuto malou. Zkrátka, aby to dávalo nějaký smysl. Ono jde vidět, co se zhlukuje. V případě, že nebudu mít celou rezidenční oblast na svém území, tady to teda zrovna je, ale kdybych neměl, tak zas můžu udělat to, že zmapuji jenom v tom svým čtverci a kousek přesáhnu do toho vedlejšího čtverce, aby to tam další člověk mohl napojit. Případně validátor pak může udělat, že vezme třeba 6 polygonů, které si budou překrývat a jedním kliknutím je spojí do jedné oblasti a bude z toho jedna vesnička. Tak zasahoval jsem do vedlejšího čtverce, takže to co nejdřív odešlu, kdyby tam někdo chtěl mapovat. Ať nevznikají kolize. A můžu pokračovat. Jak jsem říkal, nějaký systém toho procházení. Ideálně třeba nejdřív zmapovat rezidenční oblasti a pak až se vrhnou na cesty, aby člověk nic nevynechal. Že já to tady projdu nejdřív domečky najít. Tady už žádný zluky nejsou. Tady vidím třeba jedna budova, druhá, třetí, čtvrtá, ale jsou od sebe hodně daleko, takže to jako rezidenční oblast jednu velkou dávat nebudu. Jsou to nějaké samotné usedlosti,
mají kolem sebe políčko, takže asi nějaký farmář, který uprostřed políčka má svůj domek. Takže to jako rezidenční oblast dávat nebudu. Tak všechny rezidenční oblasti zřejmě zmapovány, takže se můžu vrhnout na cesty. Vyschlo. Samozřejmě všechna pravidla mají výjimky, to znamená, jsou tady nějaké malé cesty, které vedou do jiné rezidenční oblasti. A asi by nebylo dobré nechat tyto dvě místa nepropojené, takže i když jsou tady nějaké menší cestičky, tak je dobré aspoň jednu z nich, tu největší, vzít a zakreslit tam highway unclassified, aby se tam zkrátka dalo dostat dobře autem. Respektive, aby jsme věděli, jak se tam dostat, to, jak se dá dobře dostat, to se zjistí bohužel až na místě. Často. Vybíjí se mi noťas.
Tak jak jsem říkal, každá vesnice by měla být ideálně propojená. To znamená, tady mám menší sídlo vedle většího. Nějaká cesta tady vede mezi něma. I když to asi není cesta, kterou bych primárně zakreslil jako pro auto, tak je propojím, ať se tam dá dostat. Tudle asi taky můžu hodit. Ale to už rozdělíme. Tudle dáme jako residential. Tady třeba ta cesta se ztrácí, tak tady až si v ní už pokračovat nebudu. To už vypadá na nějakou pěšinu a tady už není vidět vůbec. Takže ta cesta bude končit tady někde uprostřed ničeho. Tohle vypadá jako řeka, to mapovat nebudu. Zrovna hnědě zabarvená zřejmě, nebo možná vyschlá, ale cesta to nebude. Tak otázka, co tady s tím. Tady to ale vypadá, že to je nějaký věžděný. Tohle bylo asi taky koryto. Dobrá otázka, no, měli bychom končit pomalu, protože pak se přesouváme do kachničky na pivo. Já se podíváme, jestli to správně pamatuju. Já myslím, že Tomáš nás za chvíli přijde vyhodit, protože budeme se zabalit tu techniku.
Jo. Hele, jako já vždycky řeknu nějaký pravidla a oni prostě neplatí, jak se pak přijdu podívat. Pokud tam nejsou žádné rezidenční oblasti, tak asi nemá smysl si nic vymýšlet. Čisté a tu možnost, že se bude naplnit. Jo, jo. Pokud tady, no, to nevypadá, že by tam nic bylo, no. Takže to můžeš požádat za hotový, označit to jako hotový. Tak, já se přepnu. Zpátky do prohlížeče, můžete klidně ještě chvíli mapovat, jenom odešlu ty své změny. A ještě bych vás tedy chtěl pozvat na nadcházející mapatony a v České republice bude nejbližší 19. listopadu GeoWeek v Praze, ale i online, podobně jako máme teďka. Takže ideálně se přidat do naší facebookové skupiny, nebo pokud nemáte rádi Facebook stejně jako já, tak nám případně napsat na e-mail a my si vás přidáme do pozvánkového listu, který pak posíláme bývalým účastníkům. Případně se dá sledovat aktuality na stránkách missingmaps.sk pro slovenské mapatony, ale jsou tam i české, že Milo? A nebo případně přímo na stránkách Lékařů bez hranic, tam jsou taky uvedeny. Ale skupina žije nejvíc, pak případně zveme bývalé členy, kteří nám zanechali e-mail a chtějí, aby jim ty e-maily chodily. A potom na Slovensku, to možná Milo řekne lépe. No, 12.12. budeme mít v tom adventním období a s Punčou priestor Slovensku. Blízko do Žiliny, budeme radi, keď prídu osobně, vždy je to lepšie sa poradiť, keď sú nejaké problémy, situácie. Takže toto je 12.12. a potom určite v novom roku prídu ďalšie možnosti. Super, děkuji Milo. Ještě se jenom podíváme, kolik jsme toho dneska zmapovali, než to tady rozpustíme. A já tady dám začátek dneska 2.11. Dáme tam 13 hodin, UTC1 to jsme my, konec 17. Necháme to zjistit, kolik jsme toho zmapovali. A už to tu máme, to bylo rychlejší, než jsem čekal. Takže 130 úseků cest, celkově 151 kilometrů, takže jsme se skoro dostali do Prahy. A někdo zmapoval dokonce nějaké budovy, 21 budov. Land use jsme zmapovali 1,32 km čtverečních, což není moc, ale myslím si, že to je daný i tím, že hodně těch oblastí už bylo zmapovaných. Ale ty cesty jsou super, super práce. Tady vidíte i v mapce, kde jsme nejvíc mapovali. Mapovali jsme tak nějak všichni u sebe hezky. A budovy nejvíc Kajka, 21. Ale v pohodě, jakože můžeš klidně zmapovat v budově, vůbec to není na škodu. Jenom to není ten jako primární cíl, ale jako když je zmapuješ, nic se neděje. A potom pár jenom rezidenčních oblastí a pak nějaké cesty. Takže tady se můžete najít na žebříčku. Takže prosím odeslat změny. My to tady zabalíme pomalu a půjdeme asi na pivo teda. Případně, jestli máte ještě nějaké dotazy, já tady hodím na chvíli ty odkazy, a kde se můžete dozvědět více o brněnských mapatonech nebo i a dalších událostech spojeným s Missing Maps.
punčavý, podporou, scoutou. Dúfam, že ich príde veľa. Budem sa snažiť spraviť pre to všetko. Když řekneš, že bude punč, tak dojdou. No, na telefonu kreslit ty jednotlivé tvary ne, ale je tam ten map swipe, kde se vybírají ty jednotlivé čtverečky. Ale takhle kreslit ne. To asi je, ale či to není taká. Ne. Velmi tak, mohlo se tak, že připojí nízka. Jako na tabletu mi ID editor funguje, není to úplně nejlepší, ale funguje to, no, ale určitě. Jo, tam vyloženě, pokud vím, není měření, ale když vybereš ten segment, a když kreslíš jakoukoliv jinou cestu nebo čáru a teď ji nakreslíš jeden bod a druhej, kamkoliv, i mimo, klidně. A dole to napíše... Tady vždycky ten segment, který se maluje, takže to vždycky reaguje na ten poslední, ale ukazuje to tu vzdálenost. A těch 50 metrů je orientačních, spíš tak jako podle pocitu, že když je tam velká špíra, tak už se to spojovat nemá. Já nevím, že tady vidím, jako někdo označil ty referenční oblasti takhle, například, že ten mohl být jako dohromady. Já bych to klidně, to je otázka, no. Tohle bych asi spojil a tyhle dvě bych spojil. Tyhle jsou blízko a tady ta škvěra už mě přijde nějaká velká. Jako takhle je to v pohodě, když si to zamalá jako jedna, tak se nic neděje, jo, ale spíš, aby to mělo nějakou štábní kulturu. Tak jo. Tak já vám děkuji za účast, za mapování i těm, kteří jsou v onlineu. A v Praze Mapathon na Slovensku a snad brzy i někde zase v Brně. Třeba v Red Hatu uvidíme. Třeba jsme tady dneska získali další kontakt.